Ne, prostě je mi líto, já netetuju žádný svastiky, žádný odonový kříže, ani vlčí háky, odhální runy, prostě nic takového. Jenom růžičky a motýlky, co? A ti tady dávám šanci jednou vykerovat něco chlapského do pořádného bicáku, tak na mě nevrť kebulí, ženská. A možná byste měli jít. Co když se mi nechce? Krásný den ve spolek. Dej si odchod, máme tady jednání. A tak co, dohodneme se? A nehodil by se vám tlumočník? Já jsem vyrůstal mezi gorilama, tak jsem pán slůvek pochytil. Bílá síla, čistá rasa. Rose? Ty jsi ta bukvice z reklamy, že jo? Hele, dost, já volám policajty. Hele, kočičko. Nepleť si do toho, slečínko. Pojď. Dej si odchod. Klidu, oni mu to...